Vážení a milí posluchači, je tady 19. hodina a já vás opět vítám a zdravím u dnešního vysílání studia Berlín Svobodného rádia. A mám velkou radost, že dnešním hostem ve vysílání je opět i pan inženýr Jaroslav Štefec. Pane inženýre, dobrý večer, vítejte ve vysílání. A dobrý večer vám a samozřejmě i posluchačům. Tak, než se dostaneme k dnešním tématům, tak já jen sdělím nebo zopakuji pro naše posluchače telefonní číslo do studia 734 807 379. Můžete posílat v první části našeho pořadu SMSky a dotazy pomocí SMSek. No a v druhé části pořadu po přestávce se budeme s panem inženýrem těšit i na vaše telefonické dotazy. Tak, pane inženýre, Česká republika má za sebou volby, krajské volby, které proběhly tedy v rámci celé České republiky, a částečné volby do Senátu. Jak je hodnotíte? No, já si myslím, že to bylo hlasování o... Nebo ono to nebylo ani hlasování, víceméně to bylo takovéto vyjádření těžké nepodpory vládě Petra Fialy a tomu, co tady na území České republiky páchá. Takže tady samozřejmě tím, kdo dostal, kdo má navrch dneska, je Andrej Babiš bez zesporu, kde tyto volby byly jeho jednoznačným vítězstvím a samozřejmě i s ním spojených organizací. Teď si bude si moci velmi pečlivě vybírat svoje spojence pro parlamentní volby a bude si víceméně moci i diktovat to, co se v tom jeho budoucím spojeneckém táboře bude dít a jak budou rozdělené síly. Takže Andrej Babišovi to otvírá velice efektivní způsob přípravy parlamentních voleb, tak, aby byly bezproblémově pro něho vítězné, aby nemohlo dojít k nějakým fluktuacím a úletům, jako před minulými volbami, kde sice zvítězil, ano, zvítězilo, ale v podstatě bylo přeskočeno 5 miniskokánky, kteří vlastně by nedosáhli v žádném případě na vítězství. A samozřejmě znamená to totální katastrofu pro Piráty, kteří se výrazně odchýlili od toho, co hlásali vlastně před volbami, i když už i tehdy bylo do značné míry jasné, že ta jejich liberální tematika asi příliš lidi nezaujme. A ono v konečném důsledku se to ukázalo, že vlastně prakticky téměř co Pirát to ministerstvo a tady ten dopad vlastně na Českou republiku toho jejich ministerského působení je dosti katastrofální. Ať už tedy v oblasti toho stavebnictví, kde pan šéf Pirátů tady velice těžkým způsobem poškodil vlastně řízení stavební v České republice. Hovoří se o škodách, které se pohybují na úrovni 2 miliard korun zatím. To je jedna věc. A druhá věc je působení pana Lipavského, který je jako ministr zahraničí naprosto katastrofální. A z mého pohledu je velice příznačné, že pan Fiala prohlásil, že si velice cení pana Lipavského v roli ministra zahraničí a vyjednává s ním to, že by na této pozici zůstal i nadále. Což z mého pohledu je pokračování samozřejmě katastrofy v zahraniční politice České republiky, i když je fakt, že za této vlády jakákoliv výměna asi nic nezachrání, protože tady bude potřeba radikální, nebo bylo by třeba radikální změna směru vůbec vývoje České republiky, a to nejen v zahraniční politice, ale všeobecně v oblasti bezpečnosti, průmyslu, školství a tak dále. A tato vláda to určitě nevytrhne a já tedy věřím, že Andrej Babiš bude schopen se připravit na budoucí vládnutí tak, aby aspoň částečně, protože on si je samozřejmě vědom omezení, která má a která bude mít i jako případný premiér, aby alespoň částečně otočil to kormidlo
té lodi bláznů, na které v současné době všichni obyvatelé České republiky jsme, a aby ta loď začala směřovat trošičku rozumným směrem z těch vírů a z kalisek, kde se dneska pohybujeme. No jo, jenomže. Takže asi tolik. Pane inženýre, dobře, a když se o tom bavíme, tak já bych měl ještě jeden dotaz. Podle mediálních výstupů, tak Andrej Babiš spíše koketuje s ODS-kou, tedy alespoň na těch krajských úrovních. Ale spousta lidí se domnívá, a já se k ním připojuji, že Andrej Babiš, pokud vyhraje i parlamentní volby, tak že bude chtít do případné koalice jít určitě s ODS. A mě by zajímalo, jak se tohleto potom vlastně slučuje s jeho zahraniční politikou, protože Andrej Babiš a jeho ANO je součástí frakce v Evropském parlamentu, kde sedí Orbán, kde sedí i Kikl z Rakouska a jsou to, řekněme, euroskeptici a v podstatě se profilují jako konzervativci. Nebude tam potom nějaký politický zemětřesení buď na té domácí a nebo na té zahraniční scéně, pokud Andrej Babiš se rozhodne tedy pro koalici s ODS. Ono se nenadarmo říká, že politika je umění možného. A je si toho dobře vědom Andrej Babiš a jsou si toho velmi dobře vědomi někteří lidé v ODS, kteří jsou, dejme tomu, ani kteří prostě zlomili naprosto hůl nad panem Fialou a jeho politikou. Protože není jenom jedna ODS. Ano. Existuje ODS, kterou představuje pro spoustu lidí v podstatě nově zvolený hejtman, no, nebo ne nově, ale staronový hejtman, no, teď mě to vypadlo. Kuba? Prosím, Kuba, Kuba, ano. Kuba. Jako oponent pana Fialy, i když sám tvrdí, že by nechtěl jít do té celostátní politiky, ale ono to je vždycky v politice, jak se říká, pokud to není oficiálně popřeno, tak to není pravda. Jo, takže existuje tady varianta, kdy v podstatě v určitém momentě před těmi budoucími volbami dojde k vytvoření určitého křídla, které se bude velmi tvrdě profilovat proti panu Fialovi, který poškozuje v současné době zájmy ODSky a ti lidé, kteří tu ODSku dneska prezentují, jsou si toho dobře vědomi. A nechtějí přijít o tu, nechtějí dopadnout jako ČSSD. ODSka. Ano. Dobře, pane inženýre, vy jste zmínil Lipavského, my se k němu dneska ještě v rámci jednoho tématu dostaneme, ale já bych jenom doplnil, já jsem o tom mluvil v první části vysílání. Teďkon se konal 20. a 21. září v New Yorku takzvaný summit budoucnosti na půdě OSN. Byly tam předloženy zástupcům členských států různé pakty, je jich několik, ten hlavní je pakt pro budoucnost, ale potom je tam pakt o digitální technologii, ten je úplně katastrofální, protože ten vlastně hovoří o tom, že se OSN stane, řekněme, řídícím centrem obsahu veškerého na internetu. Pak je tam pakt o míru a bezpečnosti a udržitelném rozvoji, agendě 2030, je tam samozřejmě o zrychlení a obrovské peníze. A vy, když jste hovořil o Lipavském, tak jeho katastrofální politika zahraniční spočívá i v tom,
že jezdí do OSN a na další takováhle zahraniční různá fóra a v podstatě tam vždycky podepisuje a odkejve všechno, co se mu tam předloží. Takže to jenom bych tedy doplnil na adresu pana Lipavského. A já bych teď přišel k tématu, přesunul bych se do parlamentu, protože tomu není tak dlouho, co se parlament Evropské unie usnesl a odhlasoval povolení použití raket dlouhého doletu, tedy pro Ukrajinu. Evropský parlament schválil rezoluci vyzývající všechny členské státy, aby okamžitě povolili Ukrajině použít západní zbraně dlouhého doletu k útokům na cíle hluboko v Rusku, a země Evropské unie jsou dále vyzývány, aby okamžitě zrušili omezení na používání západních zbraňových systémů a dodali Kyjevu švédsko-německého robota Taurus, který by Ukrajině podle jejich vyjádření umožnil zaútočit například na ruské hlavní město Moskvu zbraněmi dlouhého doletu. Pro návrh tam hlasovalo 425 poslanců, 131 bylo proti a 63 se zdrželo hlasování. A informoval o tom zpravodajský server Politico. Jak se díváte na to, že drtivá většina poslanců Evropského parlamentu, nebo ne drtivá, ale silně nadpoloviční většina, hlasovala pro takovouto rezoluci, když třeba Spojené státy americké od tohoto povolení dávají ruce pryč a dává ruce pryč od takového povolení i německý kancléř Olaf Scholz? To je poměrně komplikovaná otázka, ale existuje na ně taková jako hodně zjednodušená odpověď, která trošičku souvisí zase s panem Lipavským. Uh-huh. Když se podíváte na Českou republiku jako jednu z poražených zemí takzvané studené války, což samozřejmě Západ, ten starý Západ v úvozovkách a staré země NATO nás tak vnímají. Oni všechny nové země, které vlastně byly přijímány po rozpadu Sovětského svazu, tak považují de facto za poražené země a tak stejně podle toho se k nám chovají. Aha. A když si to vezmete, tak naprostá většina těchto zemí, které z mnoha různých důvodů, které jsou zcela jednoznačně definovány jak personálně, respektive velikostí populace v daných zemích, tak ekonomickou silou, jsou ve vleku, konkrétně v ekonomickém vleku a do značné míry i v politickém vleku jednak Spojených států a jednak Velké Británie jsou ve vleku bankovních systémů. A tak jako Česká republika nemá, absolutně nemá jakoukoliv vlastní zahraniční politiku nemají ani tyto státy, protože neexistují nějaké formální, v rámci Evropské unie to je jedna parta, jakoby navenek se tvářící, nepřipouští se žádné frakce pobaltských států, tam se to bere stát po státu, jakoby, jo? Mm-hmm. Že oni mluví jenom jakoby za sebe. Estonsko je připraveno uzavřít společně, já nevím, s Finskem, tamhle Finský záliv, že jo. Teď vyzývá tady lotyšská premiérka, vyzývá k tomu, aby Rusko bylo co nejdříve napadeno a zničeno, protože jim to činí interní problémy. Netuším, jaké, protože ti mají těch problémů tolik právě díky tomu, že přerušili jakékoliv ekonomické a politické vztahy s Ruskem. Ano. Takže je tady obrovská skupina států, které vlastně nemají žádnou zahraniční politiku. Lidé, kteří jsou vybíráni do těch institucí, jako je Evropský parlament, ale nejen tam, dokonce i do vlády a podobně, kdy procházejí určitou jednoznačnou selekcí, tak tito lidé samozřejmě jsou ochotní za to, co dostali, to znamená za ty pozice, platy a podobně, co mají,
tak jsou do značné míry ochotní zvedat ruce a hlasovat téměř pro cokoliv, co se tam protlačí, protože jejich státy, jejich vlády, nebudu říkat státy, ani Česká republika už není de facto stát jako takový. Aha. Jejich vlády jim nedávají pokyny, jak mají hlasovat. Oni hlasují v podstatě jednotně podle toho, jak jim je do značné míry, tak jak je to v českém parlamentu, jak nadiktuje něco stranický výbor nebo ta stranická parta, co tam sedí a má jakýsi ten klub poslanecký, tak tam se rozhoduje o tom, jak se bude hlasovat a přesně tak to funguje i v tom europarlamentu. Takže ti lidé za ty prebendy, které mají, vám vlastně odhlasují cokoliv, protože si uvědomují, že tady opravdu je to pro ně skvělý živobytí a oni jsou úplně odříznutí, do značné míry jsou úplně odříznutí od těch států, ve kterých se narodili, ve kterých vyrostli a jejich zájmy by měli hájit, ale když ty zájmy nejsou definované, tak tito lidé vám samozřejmě odhlasují prakticky cokoliv. A to je ten princip vlastně politiky, který se táhne od státních úrovní. Ono mnohdy je to i u nás, když to vidím, tak to není jenom o té úrovni státu, ale je to i v těch regionech. Tak vlastně na úrovni toho státu ta politická reprezentace, jak se chová servilně vůči. Když si to vezmete, tak my jsme vlastně dvojí kolonie, jsme politickou kolonií Spojených států a ekonomickou kolonií Německa. Takže naše vedení v současné době z hlediska cílů, kterých měl být dosaženo, to znamená udělat z České republiky takzvanou exploatovanou kolonii, tak toto vedení, které máme v současné době, je z pohledu vnějších majitelů České republiky to nejlepší, jaké mohlo být. To znamená, oni dělají, co jim na očích vidí. A bohužel této úrovně se podařilo dosáhnout naprosté většině těch bývalých postsovětských států a těch mini republiček, které byly víceméně účelově zřízeny třeba kolem toho Baltu a podobně, tak, aby to navenek fungovalo a působilo jako obrovská síla, která nějakým způsobem podporuje to Evropskou unii a její politiku. Takhle to není, protože ti lidé vlastně, kteří tam jsou, podporují především sami sebe a své prebendy a svoji budoucnost. Daleko spíš než opravdu zájmy lidí v Evropské unii a něco, co by ta Evropská unie měla navenek prezentovat. Takže já to vidím asi tak, že skutečně tohleto hlasování vůbec nic nevypovídá o reálných náladách o tom, co potřebují lidé v jednotlivých zemích Evropské unie, ale spíše vypovídá o tom, jak se podařilo vytvořit konformní masu kývalů a vlastně všeho schopných figurek a takových těch marionet, které jsou schopné cokoliv odhlasovat, cokoliv podepsat a podobně. A to je právě i ten problém, jak jste říkal, pana Lipavského, který vzhledem k tomu, že Česká republika nemá žádnou zahraniční politiku vlastní, nemá. Ano, My nemá. bychom mohli to ministerstvo zahraničí úplně rozpustit, stačilo by tam zřídit pět buněk, kde by se zabývaly překlady materiálu, které přijdou ze Spojených států, z Velké Británie a z Německa a vydávalo by se to jako oficiální stanoviska České republiky v češtině pro občany a bylo by vystaráno. Něco by se poslalo médiím, konformním, přiměřeně a bylo by vystaráno a Česká republika by nesmírně ušetřila jak za diplomatická zastoupení v zahraničí, protože vlastně ta diplomatická zastoupení hovoří úplně stejně, jako hovoří američtí ambasadoři nebo britští ambasadoři, takže by se to všechno delegovalo na Spojené státy a my bychom ušetřili a bylo by víc peněz pro Ukrajinu třeba. Jo? Takže já to vidím asi takhle. Dobře, nicméně samozřejmě je pravda, že rezoluce není nic právně závazného. Je to jenom vyjádření. Přesto Rusko reaguje na hrozbu rozmístění západních raket. Například Medvěděv hrozí srovnáním Kyjeva se zemí, kdy tedy pokud Západ pomůže Ukrajině zaútočit na cíle v Rusku zbraněmi dlouhého doletu, může Rusko odpovědět srovnáním ukrajinského hlavního města Kyjeva se zemí. To řekl Dmitrij Medvěděv, což je bývalý ruský prezident a nyní místopředseda Ruské bezpečnostní rady. Já teda Medvěděva trošku vnímám jako
že některé ty jeho výroky, mediální a veřejný, tak jsou přehnaný. Nicméně asi moje otázka zní teda, jestli je nebo není nadarmo takovéto výroky ze strany Ruska brát vážně a do jaké míry je máme brát vážně. No, bral bych je rozhodně vážně. Z jednoho prostého důvodu, Medvěděv, samozřejmě on vystupuje tak, jak vystupuje. Svým způsobem by se mohlo říct, že to poškozuje obraz toho Ruska v zahraničí. Ale lidé, kteří skutečně rozumí politice a rozumí diplomacii, tak chápou, že Medvěděv je v úvozovkách něco jako zlý muž. A je to takové to, když Putin řekne, jsou tady červené linie a když je někdo překročí, tak Rusko bude muset reagovat, tak Medvěděv je ten člověk, který stane a řekne, no dobře, a já teda navrhuji, aby jsme jim rozbili hubu. Jo, když to řeknu takhle, opravdu drsně. Určitě je dobré Medvěděvovi naslouchat, protože on nastiňuje skutečné potenciální scénáře, protože on zaujímá v rámci té ruské hierarchie nebo v rámci hierarchie vedení ruského poměrně vysokou pozici. A on rozhodně není hlupák, je to velice chytrý člověk, navíc je velmi úzce svázaný s Vladimírem Putinem. A svého času to, když hrál takového toho Ivánka Hlupáčka, co by prezident, když si provodili s Putinem ty role, tak velice úspěšně tady tímhle zamaskovali právě to, co potom nejvíc překvapilo Západ po tom 24. únoru 2022, připravenost Ruska na vedení války. Ne sice úplně armády, protože ta se učí. Ruská armáda se učí zachodu a učí se bojovat se Západem. Ať chceme nebo nechceme, dneska je to podstatně vycvičenější z hlediska válečných schopností a odolnosti vojáků a podobně je na daleko vyšší úrovni než třeba americká armáda v Evropě. Protože ta nebojovala, ta vlastně neválčila. Ani Afghánistán nebyl válka. A takže ano, je potřeba naslouchat tomu, co Medvěděv říká, a je to opravdu určitým výrazem toho, co by se mohlo stát. A takhle, ono je tady jeden velice zajímavý aspekt. A když se podíváte, Spojené státy se distancují. A vedení NATO je vlastně. To znamená, Stoltenberg jako generální tajemník Severoatlantické aliance je de facto mluvčím Spojených států, protože Spojené státy ovládají NATO. A teď jsou tady dvě zásadní prohlášení, která v poslední době proběhla. Za prvé, NATO se velmi zásadním způsobem, a vlastně prohlásil to Stoltenberg a mluvilo o tom několik těch náčelníků štábu a podobně, tak se distancovali a řekli, že odmítají pokusy Evropské unie vytvořit samostatné evropské velení, které by bylo nezávislé na velení Spojených států. To znamená takový ten návrat k té evropské armádě. Svým způsobem je to skutečně blbost, protože existuje evropská část NATO a tady není nikde řečeno, proč by si nemohlo NATO v rámci, proč by nemohla být vytvořena skupina velení v rámci NATO. Ona je vytvořena, ale tam do značné míry to torpedují některé země. A jedna z těch zemí, která to dost významně torpeduje, je Velká Británie. A v současné době takový ten hlavní tlak na to pokračování války a na to podpichování Ukrajiny, tam mají daleko větší vliv, bych řekl, v mnoha ohledech Britové. A oni používají ty Spojené státy víceméně jako zdroj peněz a zbraní, ale jsou ti, kdo podpichují vlastně Ukrajinu k pokračování války a podpichují evropské státy, aby v tom pokračovali. A používají k tomu velice rafinovaných nástrojů,
Především je to Evropská centrální banka a její vazby na největší bankovní domy evropské, ať už francouzské nebo ať už britské nebo francouzské, případně holandské. A těmito nástroji v podstatě do značné míry ovládají ekonomiku evropských zemí. Ať chceme nebo nechceme, tohle je realita, o které se příliš neví a příliš se o ní nemluví, ale tak to je. A mnoho jevů, ke kterým v současné době v Evropě dochází a jsou do značné míry v rozporu se zájmy Spojených států na první pohled, tak jsou právě způsobeny tady tím, že se tady velmi prosazuje ten deep state, ne americký, ale britský u nás. A ono to samozřejmě má konkrétní dopady právě i v té druhé rovině, jak jsem tady hovořil o tom Stoltenbergovi, který se vymezuje proti tomu vytváření té americké, nebo té vlastně vytváření té evropské armády na jedné straně a na druhé straně říká, že NATO nebude v žádném případě součástí války, která by se případně rozpoutala v případě, jako která by se rozpoutala, pokud budou použity ty zbraně dlouhého doletu v rámci Ruska. Protože Rusko jasně řeklo, tam totiž nikdo vám negarantuje, že mezi těmi raketami, které tam letí z té Ukrajiny, není raketa s jadernou hlavicí. Ano. A v tenhle moment to je fakt začíná být opravdu drsné. To je právě ten problém, který si tady prohlasovávají ti hlupáci v Evropském parlamentu, kteří vůbec nemají ani představu o tom, jak funguje diplomacie a zahraniční politika v současné době. Dostali se tam, mají koryta a jsou v pohodě. A tady vlastně to prohlášení Stoltenberga, že nebude na to, že se nebude účastnit nebo nepovažuje se za účastníka, i když budou ty rakety dlouhého doletu použity, tak je to vlastně vyjádření Spojených států, protože jak už jsem říkal, Stoltenberg je vlastně mluvčím amerického vedení aliance. Ano. A jeho ústy je jenom zopakováno a je to velmi významný signál pro Rusko, kdy oni mu říkají, hele, jestliže někdo teda tam dodá ty rakety dlouhého doletu a je si toho velice dobře vědom Scholz, jestliže tam někdo dodá rakety dlouhého doletu a budou použity tyhle ty rakety proti ruskému území ve jeho hloubce, tak Spojené státy od toho dávají ruce pryč. My jsme proti a nechceme to dovolit. Jo? Dobře, je to válka, která je. My na tom vyděláváme prachy, je to v pohodě, všechno to je prostě biznis. Ale nehodláme se stát cílem jaderných úderů strategických raket. Tohle nechcem, protože my si chceme užít svoje prachy, chceme si užít tady svoji americkou svobodu, chceme vydělávat prachy na tom, pokud se něco stane v Evropě, ale my se od toho distancujeme. A vlastně tímhle hlasováním mimo jiné říkají staré země NATO, které uznávají takovou tu vedoucí roli té Británie, zase, jak už jsem o tom hovořil, je to tady přeci jen propojené na té určité finanční linii, tak tady v tenhle moment vlastně nastupuje ten zájem Británie a těch západních států, takových těch opravdu dál od té hranice s Ruskem. A Německo tam nepatří, protože Německo formálně je blíž hranice s Ruskem než Francie a ty země spíš k té Británii. Tak oni říkají, hele, klidně ta východní Evropa, když tam odtamtud někdo, třeba když se řekne, dobře, Poláci budou sestřelovat, střelit s plochou drahou letu. Pokud by se rozhodli, nebo z Rumunska budou startovat stíhačky F-16, takže pokud Rusové provedou zásadní údery v Rumunsku nebo provedou údery na Polsko s cílem eliminovat tady tohle, co se děje a už budou to skutečně považovat za válečné akty, což se může stát. A nebo opravdu dojde k útoku nějakou raketou nebo několika raketami, více raketami na cíle na území Ruska,
podobně jako to zkusili vlastně to napadení v té Kurské oblasti, že tam vlastně došlo, momentálně okupuje Ukrajina, okupuje část Ruska. Oni říkají, že to je reciproční určitě té Ukrajině, vůči Rusku, jakoby, že oni okupují část Ukrajiny, ale tam je trošičku rozdíl, protože ty ruské republiky, ty ruské oblasti, nebo ty ukrajinské oblasti požádali o připojení k Ruské federaci a z hlediska Ruska, netvrdím, že jsem s tím naprosto ztotožněn, ale z pohledu Ruska probíhá osvobozovací válka za osvobození území čtyř republik, které nových republik Ruské federace, které se k němu připojily. Ale to je samozřejmě trošičku sporný, ale dá se to tak vykládat. Takže tady, pokud by skutečně došlo k útokům na území Ruska a závažným, a ono tam dochází k útokům na civilní cíle a jsme do toho zamotaný i my jako Česká republika, kdy my jsme jako jedna z prvních zemí vůbec vyslovili souhlas, respektive nevyslovili jsme nesouhlas s použitím našich raket a našich raketometů vůči civilním cílům, tak v současné době to vypadá tak, že skutečně ty vampíry vyráběné tady u nás v České republice firmou SGS, tak napadají ty obytné domy a vlastně zabíjejí civilní obyvatelstvo v tom, vlastně v té oblasti toho Donbasu a Luhanska a podobně. Takže to je naprostá realita a pokud by k tomu došlo ve velkým, tak Rusové se neposadí na zadek a řeknou, my nechceme Putina, protože nás tady Ukrajina bombarduje. Oni vstanou a řeknou, udělejte s tím něco. A Ano. Putin s tím bude muset něco udělat. A to něco, co s tím udělá, říká zcela jednoznačně, v první fázi říká zcela jednoznačně Medvěděv. Jo, to je ten člověk, který říká, my vám rozbijeme hubu. A proto je dobrý tomu naslouchat, protože ten úder, mimochodem, už na začátku té operace, takzvané speciální, kdy ta ruská armáda byla nucena najednou z ničeho nic ustupovat a nepočítala s tím, tak tam došlo k určitému rozhodnutí, že kdyby mohl být proveden demonstrativní jaderný úder. A už tehdy se mluvilo o Kyjevu. A to se Putinovi se podařilo ty svoje generály zkrotit. Teď jich taky pár vyházel, pozavíral za korupci a podobně. Ale může to pořád trvat, tady ta představa. Podle mého názoru úplně klíčovým bodem bude odpálení jaderného jako takového prezentačního jaderného výbuchu na té střelnici na Nové Zemi. Oni prohlásili, že jsou na to připraveni a provedou vzdušný jaderný výbuch, ne podzemní. Ale teda provedou normálně pozemní nebo vzdušný jaderný výbuch a budou to přenášet do celého světa. Aby lidem připomněli, jak vypadá jaderný výbuch. A budou tam, podle mě, tam jsou i postaveny už vesnice, jako z těch takový ty demonstrativní, možná i s těma figurínama vevnitř, aby potom při tom odpálení lidi viděli, co to udělá. A já nevím, jestli to lidi probere, pokud by k něčemu takovému došlo. Protože existuje film, který se jmenuje Den poté, ale ne ta spotvořenina o těch změnách počasí, ale ten film z toho roku 1987, tuším, o dopadech strategických jaderných úderů na území Spojených států. Ale existuje ještě daleko drsnější film, nebo on to je, no, je to film. Jmenuje se Vlákna, je to britský film a je, myslím, z roku 85. Takže to jsou filmy, na které by se dneska rádo zapomnělo, protože ty ukazují, jak by to spíš ten britský, ten ještě daleko drsnější a realističtější, jak by to skutečně vypadalo po jaderné válce v Evropě a bylo by dobré, kdyby si lidi zase na to vzpomněli, protože já jsem v tom vyrůstal. A vlastně pamatuju si plynové masky ve školách, věděli jsme, kde máme kryt, jak se máme obalit igelitovýma pytlíkama boty, když jdeme ven a tak dále.
Braný cvičení. Takže tak ano, a jo, měli jo. jsme různé cvičení protipožární a protiatomový a nevím co všechno, jako děcka ve škole. Dneska ty děcka by nedokázaly zareagovat, ani kdyby tam byl požár pořádně, protože se na to necvičí. Ale jako říkám, ano, tahle varianta existuje, to Rusko červené čáry má stanovené, ale ty skutečné červené čáry, ne ty, o kterých Západ prohlašuje, že to jsou ty nepřekročitelné, které už xkrát překročil, my jo. jako Západ tedy. Ale existuje tady skutečně ta varianta, kdy dojde k jaderné válce na území poražených východních států. A tam skutečně dojde k tomu, že tady bude velká oblast ničení a budou samozřejmě napadeny některé centrály NATO v Německu, v Holandsku, v Belgii a podobně jadernými údery, ale nedojde tam ke zničení území. Británie na ostrovech, ta se od toho tato podpichuje politicky, ale vojensky sice dodává taky různé zbraně, ale nějak se v tom extrémně, když se nad tím zamyslíte a podíváte se podrobně a pozorně, tak ta Británie se v tom zase tak extrémně navenek neangažuje. Ano, oni ano. Samozřejmě posílají spoustu poradců a tak dále, ale o té roli těch Britů tam moc neslyšíte. Ani neslyšíte o tom, že by tam byli nějak moc britští občané jako žoldnéři. Jo, jsou tam Kolumbijci z arabských států, jsou tam Američanů, je tam spousta, Poláků je tam spousta, přicmrduje tam pár Čechů, taky už jich tam pár zařvalo. Ale není to, o těch Britech tam skoro neslyšíte. Oni tam operují vlastně cestou těch tajných služeb, prostřednictvím těch poradců různých a podobně, ale spíš si ty lidi tahají do Británie a vrací je zpátky, než že by tam nějak zásadně působili. Dodávají tam rakety samozřejmě, ale nějak zvlášť se nevyjadřují o tom, že by se měly ty jejich rakety používat. Samozřejmě jsou tam blbci, kteří to takhle prohlašují v té Británii, ale ta oficiální politika jde trošku jiným směrem, jakoby navenek prezentovaná. Čili ačkoliv ta Británie je největší podpichováč, tak se bude snažit stát stranou. Ano. Protože zničení City by znamenalo zničení půlky finančního světa. Západního. Dobře, pane inženýre. Já tady mám další takový zajímavý navazující informace, protože teď Ruská federace, respektive Putin, předsedal zasedání Rady bezpečnosti OSN o jaderných zbraních, která se zaměřuje na takzvané jaderné odstrašování. A podle kremelské zprávy je toto jednání tedy důležité a konalo se v souvislosti s úvahami Moskvy o reakci na požadavky Ukrajiny použít právě západní rakety s delším doletem k útokům hluboko uvnitř ruského území. A kremelský mluvčí Dmitrij Peskov vlastně před zahájením toho zasedání k tomu uvedl, že proběhne zde tedy projev prezidenta Putina a zbytek, že bude z pochopitelných důvodů utajen, a to v režimu jako přísně tajné. No a Peskov rovněž zareagoval na nedávné vystoupení ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského v Radě bezpečnosti OSN, kdy kritizoval Zelenského za jeho postoj a řekl: postoj založený na snaze donutit Rusko k míru je naprosto fatální chybou. A podle Peskova Rusko je zastáncem míru, avšak pouze za podmínky, že bude zaručena bezpečnost země a dosaženy cíle, kvůli nímž byla vojenská operace na Ukrajině zahájena. To tedy souhlasí s tím, co jste říkal vy, že skutečně Rusové to stále považují za speciální vojenskou operaci. A Moskva se taktéž vyhýbá označení svého útoku na Ukrajinu jako válku a
klade důraz na svoje požadavky, tedy aby Ukrajina odstoupila území, vzdala se členství v NATO a podstoupila takzvanou denacifikaci, což tedy si ty obě dvě strany, jak Západ, tak Rusko, vykládají po svém. Mě by zajímalo, když je tedy Putin tak strašně nenáviděný a dokonce jsou na něj snad vydaný i nějaký mezinárodní zatykače, tak jak přesto tedy mohl předsedat zasedání Rady bezpečnosti OSN o těch jaderných zbraních a co říkáte na vlastně ten stav nebo popis toho stavu, který tam byl Ruskem takto sdělen. No, ono, to je poměrně složité, samozřejmě. Ono to, takhle, to zasedání, on, Putin samozřejmě tam pronesl projev. On byl přenášený do té rady do té rady bezpečnosti OSN. To zasedání k tomu, těm jaderným zbraním, ono probíhá v Rusku vlastně. A ono tady ten projev byl teda přenášený toho Putina, ale tam se jedná především o to, že Rusko samozřejmě se připravuje, jako ta vláda se připravuje na to případné použití, jako oni se chystají změnit zásadním způsobem tu doktrínu použití jaderných zbraní. Teď se o tom mluví už delší dobu, zatím ji Rusko nevyhlásilo, Ano. ale je víceméně zřejmé, že bude reagovat na to, co veřejně deklarují právě ty země, o kterých jsem mluvil, že, o kterých jsem říkal, že jsou jakoby formálně taženy tou politikou Evropské unie, což je vlastně a podpichovány těmi Brity a podporovány samozřejmě do značné míry těmi Američany, ale omezeně. Tak, aby si Rusko nemyslelo, že to je opravdu ten začátek nějakého zásadního útoku s podporou Spojených států, že oni to dělají celkem dobře a chytře, tak to je právě ten problém třeba uzavření Finského zálivu. Jo, Estonsko vyhlásilo, že je připraveno ve spolupráci s Finskem uzavřít Finský záliv. Jenže Finsko řeklo, že to je samozřejmě zajímavá myšlenka, ale že zas je to tak moc nebere. Jo, protože oni jsou si velmi dobře vědomi toho, jakým způsobem by to Rusko mohlo reálně zareagovat. Protože Finové přeci jen ty zkušenosti s tím Ruskem mají dlouhodobé, ale Finsko také do značné míry, i když navenek to tam trošičku je potlačováno, teda mezi těmi lidmi to je tak trochu potlačováno, Finsko do značné míry také vděčí za svoji existenci právě Ruské říši. Jo, v tom svém, i když tam probíhaly války a podobně, ale historicky tam byly vlastně konkrétní smlouvy a byly tam i konkrétní pomoci ze strany tehdejší Ruské říše nebo toho carství, které Ano. tam existovalo. A protože tam na tom severu ty země přeci jen spolupracovaly daleko víc a je to dáno i tím, že tou drsnou přírodou, která tam je a drsnými podmínkami, která je nutila držet si víceméně pohromadě, daleko víc než na tom jihu, anebo tady ve středu Evropy, kde ty podmínky tak drsné nebyly. A ono tady, samozřejmě, že to je v režimu přísně tajné, protože tam budou zřejmě sdělovány informace o připravenosti Ruska na použití jaderných zbraní. Tak proto. A budou sdělovány těm členům té rady a podobně, takže oni budou s tím seznamováni. Podobně jako svého času Putin seznámil vlastně tu Dumu ruskou,
i když tohle to zasedání je užší samozřejmě, seznámil tu ruskou dumu s těmi novými zbraněmi tehdy a ten jeho projev byl velmi pozorně sledován odborníky a byl vysmíván těmi, kdo vlastně nerozumí politice, nerozumí vojenství. A oni netušili, že Putin říká, hele, neblbněte, my máme tyhle zbraně už buď připravené, anebo bezprostředně před zavedením a připravením. A vy se nestihnete připravit na to, až my budeme připraveni je použít. Jo? Jo. A dneska vlastně jsme v situaci, kde prakticky všechny zásadní námořní jednotky, které nesou, otázka zní, jestli potenciálně nebo skutečně, na palubě jaderné zbraně dneska, tak jsou v oceánech. Mají tady tam obrovské námořní cvičení a ono, já jsem narazil celkem na dva názory, respektive na tři názory poměrně respektovaných odborníků, že v neděli, myslím, že to bylo v neděli, kdy se sešel Biden se Zelenským. Ano. A Biden mu řekl, hele, ne. Ne, ne, nesouhlasíme s použitím těch raket na území Ruska, takže tam byla odvrácená, že to bylo adekvátní tomu, když svého času se zastavily ty ruské lodě v rámci karibské krize, když se zastavily na té linii vytyčené Spojenými státy a začala diplomacie. A byla odvrácená válka. Takže uvidíme, tady ten vývoj fakt se dá velmi těžko odhadnout. Ale realita je taková, že to Rusko je reálně momentálně připraveno. V případě, že k něčemu takovému dojde, tak provést varování je dalším krokem by velmi pravděpodobně bylo srovnání Kyjeva ze zemí. Minimálně teda ne Kyjeva jako takového, ale úder poblíž Kyjeva. Ano. A pak už by došlo skutečně k těm úderům na konkrétní cíle, které by byly spojené ať už s produkcí těch raket, anebo by vlastně by došlo k ochromení toho, dalo by se říct, příhraničí bývalého Sovětského svazu, což jsou ty republiky, které patří do toho, do té party poražených a kam patří Česká republika. Pane inženýre, když jste mluvil o Bidenovi, tak na jednu stranu on řekl Zelenskému tedy ne, že nepovolí tyto typy zbraní dlouhého doletu k použití, ale na stranu druhou v OSN vyzval teď ty, řekněme, členské státy NATO a vlastně celý Západ, aby dále Ukrajinu vojensky podporovali a pomáhali jí v tom úsilí tedy porazit Rusko. Tak toto si podle mého názoru trošku protiřečí. Ale vůbec ne, protože čím více budou západní státy podporovat Ukrajinu a dodávat tam další a další zbraně, tím více budou vydělávat americké zbrojovky. Ano. To je prostě ekonomická turistika, jak o ní mluvil svého času ano. Prezident Zeman, tak Biden v podstatě provádí ekonomickou turistiku a říká, jen tam ty zbraně posílejte, jen tam posílejte ty prachy. Budete potřebovat nový Marshallův plán a my jsme připravení. My vám to tady zainvestujeme, budeme vám dodávat i potraviny, když bude potřeba, naftu vám dodáme, nebo ropu vám dodáme, plyn vám dodáme za pětinásobek ceny, pravda, ale prostě budete to muset od nás kupovat. A kupujte si zbraně a kupujte od nás zbraně pro Ukrajinu. Teď třeba je tam takový ten zajímavý aspekt, nebo ten moment převedení těch peněz, já nevím, to je nějaké 6,4 miliardy, které se budou převádět do nějakého fondu, které se nespotřebovaly údajně na tu Ukrajinu a budou se převádět do nějakého fondu v rámci toho Pentagonu, respektive toho ministerstva obrany amerického, jenže z toho fondu se budou moci platit pouze staré zbraně, to znamená, nebudou se tam vozit žádné nové rakety, žádné nejnovější verze Patriotů, ale jenom to, co už se tam dováželo,
a nebudou tam žádné přelomové věci v tom. Tak jak postupně Američani furt zvyšovali tu smrtivost těch zbraní a jejich účinnost, tak to teď momentálně skončilo. A samozřejmě hodně ukážou volby a rétorika případného vítěze bezprostředně po volbách a samozřejmě americké volby míním. Ano. A samozřejmě také hodně ukáže to, co, jak se ukáže Evropa s tou pomocí, protože Němci, pokud začnou couvat, a oni už začali, Ano. Francouzi, o Francouzích neslyšíte, Němci začali couvat naprosto otevřeně. A ty prohlášení, která třeba takový ty silácký prohlášení našeho slavného pana prezidenta No. o tom, že je potřeba tam uzavřít ten mír a to území nějaký Ukrajina, že se s tím musí smířit. No to není obrácený proti Ukrajině, to je v podstatě zase, to je vyjadřování té myšlenky těch Britů rozdělit a panovat. Aha. Ono to není ani moc v zájmu Spojených států je, když se to bude mazat všeobecně. Pokud Jasně. je válka, je to v pohodě. Spojenci budou ty americké zbraně kupovat bez ohledu na to, jestli ta válka bude nebo nebude, že všichni se vyčerpali zbraňově a budou tady americké firmy a respektive Američany, oni budou Američani skupovat zbrojní firmy. Ono je to vidět už v současné době, se to projevuje v Evropě, ono se to projevuje i u nás vstupem amerického kapitálu a mnohdy prostřednictvím ukrajinských firem. Jo? Aha. Prostřednictvím ukrajinských firem zdánlivě vstupuje americký kapitál do českých firem. Zbrojařských. Mluvím o zbrojních firmách. Takže tady vlastně se ukazuje to, že pro ty Američany to je výhodné, oni to podpoří, ale na druhou stranu se toho nechtějí přímo zúčastnit, tak jak už jsem o tom mluvil. Čili ten Biden si neprotiřečí. Naopak. Jak to vyjádřil Trump naprosto otevřeně American First, Ano. na což by mohla slyšet i ten Deep State by mohl slyšet, pokud to trošku modifikuje tu svoji politiku interní, tak vlastně ten Biden dělá to též, akorát neříká American First, ale dělá to ve prospěch těch zbrojařských firm, který mu konec konců platili kampaň a všechno, že jo. Takže asi takhle. Jo, a ten Petr Pavel, já se k němu ještě vrátím, ty jeho slavné prohlášení o tom rozdělit, jako ukončit to a čekat, to je korejský model a nevedlo by to vůbec k ničemu dobrému. A Rusové naprosto jednoznačně vědí, že to je totální blbost a nepůjdou do toho. Dokud nedojde, oni jdou, jasně řekli, co chtějí. Neutralitu, denacifikaci Ukrajiny. To znamená, protiruská retorika musí zmizet z Ukrajiny. Musí se tam uvolnit používání ruského jazyka, a nejen ruského. Musí tam být, protože na Ukrajině není ani náboženská svoboda, vlastně o nějaký demokracii se na Ukrajině už vůbec nedá mluvit dneska. Já opravdu tam jsou prvky skutečně nacismu zcela jednoznačně deklarovatelný a identifikovatelný. Do toho se pustil Fico Počínaje, minulý poč, týden. pardon. Pardon, do toho se pustil minulý týden právě Fico, kdy opět vůči jako na stranu Ukrajiny prohlásil nebo zkritizoval ty nacistické symboly například u pluku Azov a dalších jednotek. Tak to jenom. Oni to nejsou jenom nacistické symboly, ale je to třeba i ten způsob těch odvodu těch lidí, protože Ano. samozřejmě mluví se o tom, jak ta Ukrajina je vlasteneckým státem a ta úžasná výchova, jak tam ty lidi jsou fanaticky oddaní tomu svému vůdci, který jsou ochotní pokládat životy na té frontě, ale zase na druhou stranu vidíte ty záběry toho, jak je honí po ulici, jak nakládají do těch autobusů, odváží je na ten relativně krátký výcvik a pak s nima ucpávají tu frontu. Snad, já nevím, zvizí, že Rusové spotřebují veškerou munici, až jim dojde, tak je umlátí lopatkama. Ale tohle asi
zřejmě nefunguje, a kdyby to tak bylo, tak spousty těch mladých mužů po celé Evropě by se hrnuli zpátky a snažili by se začlenit do ukrajinské armády a dosáhnout jednoznačného vítězství pro svou vlast, což nijak nesledujeme a nevidíme. Ano, ano. Je to tak. Takže k tomu nedojde. Tak, pane inženýre, vy jste tady mluvil právě o tom Petru Pavlu. Mě strašně totiž ty vyjádření Petra Pavla překvapily. Já jenom to trošku upřesním, aby posluchači věděli, o co přesně jde, protože podle Petra Pavla se Ukrajina musí vzdát části svého území a musí být realistická v tom, čeho může dosáhnout, a měla by se připravit na právě odstoupení území Rusku. To pro New York Times uvedl prezident České republiky Petr Pavel. A v tom rozhovoru dále říká, že by tedy Ukrajinci měli být zejména realističtí, pokud jde o jejich válečné cíle. Potom se tam píše, že podobně se vyjádřil i ministr zahraničí Jan Lipavský, který poukázal na to, že Ukrajina v současné době není schopna získat zpět všechna okupovaná území, což však neznamená, že je nucena se území na dobro vzdát. A Joe Biden potom, o tom píše právě ten New York Times, tak Joe Biden měl představit jakýsi plán vítězství na valném shromáždění OSN v New Yorku, ale o tom já jsem teda zatím nic nečetl ani neslyšel. A mě tyhle ty vyjádření, protože Petr Pavel, on to neřekl jenom pro ten New York Times. On to řekl i někde do médií, protože na sociálních sítích lítá video s tímhle s tím jeho vyjádřením, kde on ještě v tom videu, který v češtině navíc dodává, a to mě úplně uzemnilo, no, že přeci Rusové mají při svých hranicích taktéž svoje jasné nebo pevně dané zájmy, které si hájí. Mně to připadne prostě jako kdyby ten Petr Pavel nějakým způsobem otočil a dost radikálně. Tudíž nevím, je to prostě překvapující. A napadla mě v této souvislosti právě myšlenka, jestli už se dopředu třeba nerozhodlo o přímém ukončení a o podmínkách ukončení toho konfliktu. Je to taky jedna z možností? Jedna z možností to je, ale takhle, ten konflikt nikdy nemusel vůbec začít. To ano. To je první problém, protože otázka zní, co jsou válečné cíle Ukrajiny a v čí prospěch jsou. Protože Ukrajina, respektive její vedení, které si tam svým způsobem uzurpuje moc. Už dneska otázka zní, nakolik je to právně podložené. Tak ono vlastně prosazuje velmi zájmy velmi úzké skupiny lidí, ať už to jsou ti proameričtí a probričtí oligarchové, anebo ať to jsou zájmy konkrétních amerických skupin na vlastně využití toho, co ta Ukrajina, čím je bohatá, ať už je to produkce obilovin nebo produkce uhlí, těžba rud a tak dále, které tam jsou taky bohatě. Ale oni jsou hlavně právě ve směru tam na ten východ k těm ruským hranicím. Kdyby přistoupili na původní smlouvy, které byly vlastně uzavřeny ještě ten Minsk 1, Minsk 2 především, ano, tak té válce vůbec nemuselo dojít. Protože tam bylo jasně řečeno, hleďte se, tak buďte neutrální, nevstupujte do NATO, udržujte si armádu, ale ne takovou, která by nás mohla ohrozit, a budete mít veškerý ekonomický výhody z toho, že budete mostem mezi Ruskem a
západem. Protože tam by tekla by tam ropa, tekl by plyn, Ano. procházely by tam veškeré dodávky surovin, uhlí, železné rudy a podobně. A tohle všechno padlo. Tady je podstatné to, že tohle by bylo ve prospěch lidí, kteří tam žijou. To znamená, ta Ukrajina měla šanci být skutečně bohatou zemí, která by žila z toho, že je mostem mezi Východem a Západem. Ano. Tomu nedošlo z mnoha různých důvodů a ta současná situace, to, za co válčí Ukrajina, Ukrajina určitě neválčí ani za demokracii, ani za svou územní celistvost, ani za svůj lid, protože prakticky nic z toho tam neexistuje. Protože Ukrajina je slepenec mnoha různých území, historicky. Polskýho, rumunskýho, maďarskýho, ruskýho a tak dále. A vlastně to, že ta Ukrajina se deklarovala nebo snaží se vytvořit takovýhle systém v tom jakémsi historickém, už historicky známém konceptu Einführer, ein Volk, to zase to skončí obrovskou katastrofou, ale tentokrát bohužel mám obavy, že v tom kotli skončí značná část Evropy a my budeme její součástí. Protože to, co se v současné době děje, opravdu směřuje k té válce na východoevropském válčišti. A Petr Pavel, takhle, ta jeho prohlášení, když si to vezmete, Petr Pavel je figurka s nulovou váhou. Jeho prohlášení mají také nulovou váhu. Mají úplně stejnou váhu jako prohlášení Stoltenberga, který prohlašuje, dobře, my jsme Amerika a my říkáme tohle. Pokud si přeje evropská část NATO válčit, tak nechť válčí, ale nás do toho netahejte. Jo? A Petr Pavel říká, hele, on neprosazuje ani tak moc americké zájmy, on spíš kope za takový ten tým těch Britů. Protože on říká, hele, rozdělíme to, a to je britská politika historicky. Rozdělíme to, opanujeme to a oni se budou rvát mezi sebou a my budeme potom na tom vydělávat. A Ano. nebudeme mít žádný starosti. Oni to krásně vyjádřili v tom Ano, pane premiére, kdy Ano, tam ano. ty dva státní tajemníci se baví a říká, proč jsme to neudělali jako tady, tady, tady. Oni by se rozdělili, rvali by se mezi sebou a my bychom tomu nemuseli věnovat pozornost a jenom bychom na tom vydělali. Takže přesně tohle je ta politika, která se tady prosazuje. Petr Pavel je její mluvčí, ale navenek samozřejmě je hlásnou troubou toho, co mu někdo řekne, aby udělal. On prezentuje se to ve vnitřní politice, formálně se to někde napíše, píšou to ruské servery, ukrajinské servery, píšou to americké servery, britské servery, francouzské, taky nějaké, tamhle, no, indické, ale v reálu to má nulovou hmotnost. Tak jako má Česká republika nulovou hmotnost jako stát, Jasně. mají i její představitelé, včetně pana Lipavského, nulový význam. Tak asi. Dobře. Pane inženýre, já vám pro tuto chvíli moc krát děkuju. Vážení a milí posluchači, dnešním hostem Studia Berlín Svobodného rádia je pan inženýr Jaroslav Štefec. Než půjdeme na přestávku, tak jenom zopakuju telefon číslo do studia 734 807 379. Pane inženýre, trošku jsme přetáhli Jsem si tu toho vědom, hodinu. omlouvám se. Ne, to je naprosto, naprosto v pořádku, tak si dáme do těch 8:45, jestli s tím souhlasíte, přestávku a po 8:45 potom dáme i prostor našim posluchačům, ale já se vrátím ještě právě zejména k Indii a k Číně, protože tam mám v těchto souvislostích taky dvě krátké zajímavé zprávy. Takže já se budu těšit za chvíli po přestávce naslyšenou. Naslyšenou.
vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při poslechu dnešního pořadu studia Berlín Svobodného rádia a ptám se, jestli je napřímo i pan inženýr Jaroslav Štefec, můj dnešní host. Pane inženýre, slyšíme se? V žádném případě. Tak je to úplně nejhorší. Dobře. Jo, je to výborný. Tak, pane inženýre, než vám položím ještě ty otázky, které na vás mám, tak já jenom zopakuju telefonní číslo do studia, protože teď je prostor vysílací vyhrazen pro naše posluchače. 734 807 379. Posílejte SMSky a určitě klidně i volejte s vašimi dotazy na náš studiový telefon. Tak, já jsem zmínil na konci té první vysílací části Čínu a Indii. Čína, alespoň podle německého zpravodajského serveru NTV, tak prohlásila, že Ukrajina, respektive ten konflikt mezi Ukrajinou a Ruskem, není jejich konfliktem a v podstatě, že je vůbec nezajímá. Čím se dá vysvětlit takovýto postoj nebo takovéto vyjádření Číny? Tak určitě tady jsou minimálně dva základní aspekty. Ten první je, že oni mají pravdu. Protože ten konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou, proč by je zajímal, je samozřejmě zajímá výsledek. A oni, ten výsledek je pro ně jednoznačný, to znamená, že Rusko dokáže vzdorovat zemím NATO a vlastně je to zajímá, je to samozřejmě diplomaticky a politicky, oni je to nezajímá vůbec ekonomicky. Jo, což je takový ten klíčový problém. Oni říkají, ano, nás to nezajímá, protože je to váš problém, jak dlouho budete válčit, taky váš problém, my budeme klidně prodávat komukoliv, kdo si řekne, Evropa od nás kupuje, jen to hvízda ve velkým, Rusko od nás nakupuje taky, i když tady ty banky trošičku couvají z toho, ale tam běží zase už trošičku ten paralelní systém financování. Oni říkají, ano, nás to nezajímá, protože to je věc Evropy a Ruska. Naším problémem je Amerika a Čína a Tajvan. Protože Ukrajina je problém Evropy a Ruska. Tajvan je problémem Ameriky a Číny. A Američané samozřejmě, tady ten Tajvan, o něj musí bojovat už z toho prostého důvodu, že to je otázka jejich cti a toho, aby nebyli jako super velmoc, za kterou se stále považují pohaněny tím, že Čína najednou vletí na Tajvan, zabere ho a je vystaráno. Takže oni musí dávat najevo, že mu budou pomáhat stejně, jako pomáhají třeba Izraeli a podobně. Ale Amerika toho má moc teď. Už toho začíná mít hodně, protože válčí se v Izraeli, válčí se na Ukrajině a teď, pokud do toho ještě by vletěla Čína, tak by měli obrovský problém, protože na to nejsou skutečně ani ekonomicky, ani vojensky připravené Spojené státy. A Čína si je toho vědoma. Takže ona tím, že říká, hleďte se, to je problém Evropy a je to problém Ruska, je to problém NATO, že jo, evropské, a ta Ukrajina, ona tam ani je to nezajímá, protože ta tam nehraje roli, ta Ukrajina, jo, žádnou. Je zajímá skutečně vztah Spojené státy Rusko a Spojené státy Čína. Takže Čína vlastně tímhle říká, že ji nezajímá vůbec Evropa. Aha, to je docela zajímavý. Jo? Nás to nezajímá, protože to je problém Evropy, nás zajímají Spojené státy samozřejmě, a Spojené státy z hlediska Tajvanu, je to jasný, ale také nás zajímají vztahy Spojené státy s Ruskem, což nás zajímá, jak z toho vojensko-politického hlediska, tak i z toho hlediska ekonomického, protože se to promítá do některých věcí, které nás můžou taky trochu bolet, ale
My si to samozřejmě vynahradíme a dokážeme taky pěkně bodnout a seknout, protože na to máme. Ale opravdu nezajímá nás to, co se děje v Evropě. Takže oni, ty Číňani, to říkají takhle. To je takový ten pohled diplomaticko-politický, nebo on to není ještě úplně vojenský pohled. A to je jedna věc. A druhá věc je samozřejmě, to je ta armáda, já jsem to tak nějak trošičku smyslil i s tou ekonomikou. Oni říkají, hleďte se, my obchodujeme samozřejmě se Spojenými státy, budeme dodávat Rusku, když bude Evropa kupovat, protože bude kupovat, protože musí, nemá náhradu, tak budeme prodávat i ty Evropě, budeme tam dovážet to svoje levné zboží, kvalitní už dneska. Dneska Čína konkuruje autama neskutečným způsobem. Ještě před 30 lety se čínským autům všichni smáli. Ano. A dneska se děsej, protože ty čínské auta, ta Čína se technologicky dneska je tak daleko, že na to nemají ani Spojené státy, na tu Čínu. Ano. Jo, a proti Evropě, protože Evropa se pořád kasá, jak buduje tu společnost vědomostí, ale Čína buduje společnost schopností. Jo, u nás všichni se učí různé kraviny, já nevím, lidskoprávní a kde co, děcka ve škole. Matematika se zanedbává a úplně se zanedbává schopnost těch děcek pracovat a něco dělat. Ano. Kdežto v té Číně je to obráceně. Oni se teda učí, ano, tam je priorita. A ty děcka, která jsou talentovaná, tak ty dostávají veškerou podporu. A to bez ohledu na to, jestli jsou z chudých rodin. Ale na druhou stranu ty lidi se učí pracovat. Vychovávají si vědce, vychovávají si techniky, inženýry. A my na tohle kašle. My máme sociologii, ekologii, máme kde koho, politologii, ale nemáme inženýry, kteří jsou schopní navrhovat přehrady. A nebo mosty. Kvalitní. Jo, takže to je ten problém. Ta Čína říká, dobře, tak klidně si válčete, dělejte si tam to svoje LGBT a nevím co všechno. Čím víc LGBT, tím víc nás budete potřebovat, tím víc budeme dovážet. A jestli tam válčíte, jak to dopadne, to nás nezajímá, my na tom každém případě vyděláme. Takže to jsou takový ty dva aspekty. Ten vojensko-diplomatický nebo vojensko-politický a ekonomický. Takže když Číňani říkají, že válka v Evropě nezajímá, mají pravdu. Je zajímá jenom výsledek a ten je víceméně jasný, to Rusko je na koni a oni to Rusko podporují. Válka je nezajímá. Ale zajímá je, co by se stalo, kdyby Rusko prohrálo a vědí, že by ztratili významného spojence v mnoha ohledech. A vědí, že by Spojené státy a Britové nepřipustili, aby ta Čína se stala hegemonem a konkurentem. Wolfowitzova doktrina mluví naprosto jednoznačně. A ta pořád platí, nikdo ji nezrušil. Čili tady to, že Čína říká, že jí to nezajímá ta válka, tak říká jednoznačně, nezajímá nás to, že se tam bojuje, nezajímá nás výsledek jako takový, zajímá nás to, že Evropa prohrává a zajímá nás postoj Spojených států a Ruska k tomu. Čili to je naprosto jednoznačné. Tak a já jsem mluvil ještě o Indii, protože teď se nabídl indický prezident, že by dělal zprostředkovatele nebo prostředníka v rámci mírových rozhovorů právě těch zainteresovaných stran do toho konfliktu na Ukrajině. Dá se od toho něco očekávat, anebo to ztroskotá tak, jako to ztroskotalo třeba u Erdogana a u dalších prostředníků, co jsme tady měli? Tak ze strany Indie to je samozřejmě politické gesto a ono svým způsobem Indie tím, tak já nevím, jak bych to řekl, ale ona samozřejmě se výrazně se zlepšily vztahy mezi Ruskem a Pakistánem.
A Pakistán je velmi významným protivníkem Indie dlouhodobě. A Indie se snaží Rusku naznačit, že pokud by tady se to nějakým způsobem obrátilo proti Indii, takže ta Indie, protože ona hraje vždycky, Indie je kamarádem se všemi, že jo. A když si to vezmete, je tam pořád velký britský vliv v té Indii. Ať chcete nebo nechcete, britská armáda mluví, teda indická armáda mluví anglicky, protože by se tam nebyli schopni jinak domluvit. Angličtina je tam oficiální řečí pořád ještě v armádě. Takže i přes veškeré ty emancipační snahy, ten vliv Británie tam pořád ještě je. A z toho vyplývají i některé kroky. Indie kupuje zbraně na jedné straně od Američanů, na druhé straně od Rusů. A je to samozřejmě i záležitost obchodní a ekonomická, protože i ta Indie musí brát do úvahy vliv toho bankovního sektoru, který tam je velmi významný, protože ona je velmi významnou vlastně součástí světové ekonomiky, ať chcete nebo nechcete. Byť je to více obrácené do té Asie dneska, ale Indie také aspiruje na takovou, je to ten poměr Číny a Indie bych z hlediska lidnatosti, to je samozřejmě do značné míry porovnatelné, bych mohl říct řádově Jo. určitě. Ale kdybych to opravdu měl srovnat, tak to je něco podobného, jako, dejme tomu, Polsko, kdybych srovnával Polsko a Německo, nebo jo, něco podobného v našich evropských poměrech, byť to je velmi zjednodušený pohled. Jo. Ale zatímco to Německo ještě pořád hraje tu obrovskou ekonomickou roli, a je schopné tu ekonomiku oživit, pokud přestane blbnout s Green Dealem a podobně, tak Polsko navenek vystupuje velice suverénně, buduje silnou armádu a já nevím, co všechno, ale na dluh. Ano. Poláci na to nemají ekonomicky. Jo? To je realita. Oni jsou spíš obchodníci, kdežto Němci jsou výrobci. A když jste výrobce, tak rozhodně jste na tom ekonomicky daleko líp, než když jste a vývozce samozřejmě, než když jste jenom obchodník v první řadě. Takže zatímco Němci mají svoje tanky, tak Poláci nakupují jihokorejské. A to svědčí o mnohém. A podobné to je i s tou Čínou, která má svoji armádu, svoje tanky, svoje loďstvo, kdežto Indie nakupuje u Američanů, u Rusů. A vlastně je to takový ten čínsko-indicko-německo-polsko porovnávací etalony té reality. Čili ta Indie musí vyvažovat, musí zvažovat varianty a samozřejmě indický prezident tím vysílá konkrétní signál vůči Rusku, aby zachovalo takovou tu rovnováhu a aby vůči tomu Pakistánu zase nebylo tak moc vstřícné. Jo, určitě tam dojde k nějakým ústupkům ze strany Ruska, to bude samozřejmě otázka diplomacie, na rozdíl od Evropy, která sice firmy spolu hovoří na různých úrovních, ale jediný, kdo udržuje vztahy s Ruskem na úrovni třeba tajných služeb, jsou dneska částečně možná Francouzi, ale určitě Američani, kdy tam mezi sebou si vyměňují informace a mluví spolu, což je velmi důležitý, protože pokud zpravodajské služby spolu mluví, tak je to ještě pořád dobrý. A takže tak, no, ta Čína to je jedna věc a ta Indie to je druhá záležitost, jak říkám, Indie si musí udržet takový ten obraz té lokální velmoci a musí vůči Pakistánu demonstrovat to, že dokáže řešit některé věci a že dokáže Rusko přimět k tomu, aby změnilo trošičku třeba směr té své politiky v dané oblasti. Určitě k tomu dojde, protože Putin je v tomhle velmi vnímavý a Lavrov určitě najde cestu, jak diplomaticky tady tohle to vyřešit,
aby ani Indie, ani Pakistán, ani jiné zúčastněné strany nebyly jakýmkoliv způsobem, aby se necítili prostě poškozeny a odstrčeny. Dobře, protože zatím nemáme dotazy od posluchačů, tak já jdu na další dotaz a ten se týká Ameriky a Donalda Trumpa. Protože Donald Trump, ten se taky teďkon vyjádřil v tom smyslu tak, jak už se vyjádřil několikrát předtím, že pokud vyhraje volby, tak urychleně se postará o to, aby ten konflikt na Ukrajině byl ukončen, ale myslím, je tomu tak. Týden, já už jsem o tom tady jednou hovořil na rádiu, tak J.D. Vance, který by měl být v jeho administrativě, nominoval ho Trump na viceprezidenta, tak v jednom rozhovoru prohlásil, že Evropa, respektive Evropská unie, se bude nebo bude financovat tu obnovu Ukrajiny, protože s tím, že Trump tedy nebude investovat peníze tam, kde je to pro něj, nebo respektive pro Američany v podstatě nevýhodné, když z toho nic nemají. Když by vyhrál Trump, jaké jsou tady šance na to, že ten konflikt se hodně rychle ukončí a znamená to tedy potom, že veškeré ty finanční prostředky, které jsme do toho vložili, takže přijdou vniveč. Ale já vás poprosím, my tady máme telefon, tak já ho vezmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Tomáš ze Sečiny. Já jsem vám zapnul trošičku později, tak nevím, jestli jste o tom náhodou nemluvili už. A chci se zeptat, jak to vidíte ohledně toho, s kým by vlastně ruská strana měla podpisovat, protože Zelenský vlastně už vlastně je a není prezident. Takže aby to mělo nějakou důvěryhodnost pro ruskou stranu, aby to nebylo jak Minské dohody. A potom z české strany trošičku, co myslíte o naší vládě, jak se to tam trošičku mění, jestli to bude mít nějaký vliv na naši bezpečnost nebo ne. Jo, tak děkuji moc a za odpověď je to hned začínit. Jo, díky Tomáši, mějte se naslyšenou. Tak, pane inženýre, slyšel jste dotaz posluchače? No, slyšel jsem, ono tam, teď je tam totiž problém. On samozřejmě Zelenský to podpisovat nebude v žádném případě. Tam jediný, kdo by teoreticky to mohl podepsat, tak je buď předseda, teď oni mají vlastně předseda parlamentu, protože parlament, ale tam ani neproběhly parlamentní volby, že oni budou teď, tam vlastně skončil i ta doba toho parlamentu, takže oni Ano, teď v Američani na ně březnu. tlačí, aby uspořádali volby, zcela jednoznačně, ale tam jde spíš o to, že tady se nebude podepisovat nějaký mír nebo něco takového, nějaká mírová smlouva. Tady Rusko chce, aby ta Ukrajina vlastně přistoupila na úplně jiné podmínky, kde se bude spíše podpisovat něco jako definovaná garance. Podobně jako byly vlastně ty Minsky. Bude to něco jako Minsk a podle mě to bude pod garancí OSN, na který Spojené státy zatlačí a oni budou garantem té smlouvy, která bude takovou malou v úvozovkách, něčím jako malá, jak byla vlastně po válce, když byla uzavřena ta charta OSN, tak tam bude něco jako charta o Ukrajině, která by měla vytvořit podmínky pro mírovou koexistenci v Evropě pro budoucno. Protože tohle je jediná možnost, k čemu to může směřovat. Jakýkoliv rozdělení území a ponechání toho režimu, který existuje v té druhé části Ukrajiny, je jenom semeno budoucí války a nebude to tak dlouho trvat,
kdy tedy ta, vlastně ta ukrajinská část, ta západní část by se zase vyzbrojila a znova by to začalo. Jo? Mm-hmm. Takže já to řešení vidím asi tímhle způsobem, kdy tam ale nebude nějaký ten formát skutečně nějakých 3-4 států, ale bude tam něco jako charta OSN o území Ukrajiny nebo něčem takovým, o něčem takovým, jo. Pod, skutečně pod garancí Spojených států. A ono do jisté míry do toho zapadají i takové ty snahy třeba té, nebo ty kroky té Indie a některých další Turecka a podobně, které svým způsobem mohou vést k takovému sjednocení toho pohledu na tuto věc. Mír v Evropě je dobrý pro všechny. Ano. Hlavně pro Evropany. Jo, jak obchodně, tak samozřejmě politicky. Protože my jsme dneska považovaní jako Evropa za jednu z největších potenciálních rozbušek celosvětové války. Čili tam ta snaha bude asi, podle mého názoru, to bude tímhle směrem. Čili nebude se tam podepisovat nějaká smlouva s nějakou vládou ukrajinskou nebo s nějakým prezidentem, už vůbec ne. Ale protože jediný, kdo to dneska může podepsat formálně, je poslední prezident Ukrajiny, který vlastně utekl, že jo, byl nucen odejít z té Ukrajiny poté, co tam došlo ke státnímu převratu, což je, tuším, Janukovič. Mhm, ano, ano, ano. Takže teoreticky by se mohl podepsat Putin smlouvu s Janukovičem, ale samozřejmě by to nemělo, v daném momentě by to nemělo prakticky žádnou váhu politickou. Musí to mít velkou politickou váhu a musí tam být jasně definované garance, kdy tady bude opravdu něco jako taková ta malá charta, jak jsem říkal, o tom území Ukrajiny. Tak, což samozřejmě do jisté míry by trošičku odpovídalo některým takovým těm plácancům, já nevím, jak bych to jinak nazval, myslím, že to byla ta litevská premiérka, nebo kdo to byl, jak prohlašovala, že by měla, nebo teď nevím přesně, kdo to prohlásil, kdo to tam plácnul, že by třeba garanci nad územím Krymu mělo převzít OSN. Jo, to je samozřejmě blbost, ale je varianta, že by převzalo jakoby ne zprávu, ale že by se garantem toho ukrajinského pokračování Ukrajiny stala OSN za přesně definovaných podmínek a že by vlastně i byla zřízená třeba i ta vojenská kontrola po určitou dobu nad tím územím. Ze strany OSN byly by pověřené konkrétní státy, které by na to dohlížely a předpokládám, že jedním z těch států by bylo Rusko. Zcela jednoznačně. Ano. Takže já samozřejmě tohle je z mé strany určitá spekulace, ale ten vývoj k tomu směřuje. Jo, k něčemu takovému, ono to je velice zjednodušeně řečeno, ale k něčemu takovému ten vývoj směřuje. A teď ta druhá část otázky, to je můj pohled. No? A jestli se bude podepisovat něco, tak to nejdřív bude podepisováno určitě na úrovni prezidentů Spojených států a Ruska, kde proběhne, nebo ne podepisováno, ale spíš proběhnou jednání na nejvyšší úrovni mezi ministry zahraničí těchto zemí. Možná k tomu přizvou Německo, Francii, ale nikdo k tomu nepozve Lajenovou nebo podobnou partu. S Evropskou unii nikdo jednat nebude. Jako takovou. Že Evropská unie neexistuje. Jako existují státy v Evropské unii, ale Evropská unie to je samozvaný. Jo, to je její zahraniční politika Evropské unie a podobně. Ano. Jo? Takže tady se budou přizvaný velké evropské státy k tomu. A mezi nima nebude ani jeden ze států, těch bývalých států Varšavské smlouvy a pobaltských republik a podobně. Tam nikdo z nich nebude figurovat. Nebude to žádný obrovský palaver, tak jak to bylo ta ostuda v tom Švýcarsku. Bude to relativně úzká schůzka několika států, kde se dohodnou základní věci a ty se prostřednictvím buď Rady bezpečnosti, nejspíš Rady bezpečnosti, kde se to projedná bez Zelenského samozřejmě a pak se to nahodí na valném shromáždění OSN. Čili tam se to předá právníkům, aby vypracovali něco podobného, jako byla ta charta, ale budou to pravidla pro budoucí soužití, mírový soužití v Evropě. A tohle bych viděl skutečně jako takový ten výsledek a doufám, že k tomu dojde
aniž by mezi tím muselo dojít k jadernému zničení východní Evropy. Dobře. A ta druhá část otázky, ta se týkala té české vlády. Já, o tom jsme mluvili víceméně. Ano. Jo. Česká vláda, takzvaná, ona, oni si říkají vláda, ale v reálu to žádná vláda není. Jo. Je to parta lidí, kteří si hrajou na mocný, ale spíš opravdu je to celý nemocný ten náš systém, protože nefunguje státní správa, rozpadá se zdravotnictví naprosto regulérně. To vidím, vlastně já jsem člověk, který hodně pamatuje, mi 68 let, ale vidím skutečně, jak to zdravotnictví v těch posledních 20 letech zaostává, jakým způsobem, kam se ubírá školství. A my jsme o tom v podstatě i mluvili, když jsem říkal, že my se řídíme do té společnosti znalostí, ale neřídíme se do situace společnosti schopností. A to je ten problém obrovský, který tady je. Budeme tady mít umělou inteligenci, ale nebudeme schopni nic udělat. No, když mluvíte o té umělé inteligenci, tak já jenom prozradím, že by měly členské státy OSN právě v tom digitálním paktu podepsat, že umělou inteligenci budou kontrolovat a řídit orgány nebo nějaký orgán, který OSN zřídí, a že v podstatě to nebude na základě žádný svobodný platformy. Jo. Tam se jedná o drastickou šílenou cenzuru, kde OSN v podstatě deklaruje, že se zmocní naprosto veškeré kontroly toho internetového prostoru jako takového, a to včetně i umělé inteligence. Ale o tom budu mluvit až zítra, to není dnešním tématem, ale jako ten dokument je naprosto šokující. Naprosto. Jo? Jsou úplně něco hroznýho. Tak, já teď vezmu SMSku, přátelé, pokud ano z ODS, to bude ze strany ANO podvod na voliče. Zdravím, Libuše z Brna. Tak, my jsme o tom taky mluvili. Já nevím, jestli k tomu chcete něco doplnit, pane inženýre? No, jenom doplním jednu věc. Já už jsem, takhle, já spíš zopakuju jednu věc. Jak jsem říkal, politika je umění možného. A tak jako svého času existovala opoziční smlouva, kterou v podstatě Klausovi i Zemanovi vyčítali velmi silné skupiny v jejich vlastních stranách a přesto svým způsobem umožnila sociální demokracii tehdy velmi rozumně vládnout po celé období, tak tady může existovat takový ten pakt o neútočení, protože tady budou určitě existovat společné cíle a společné cíle a Babiš si je dokáže prosadit z titulu silnějšího, protože on rozumí státní správě. Vtip je v tom, že ačkoliv Fiala je politolog, nerozumí státní správě, neumí to. Neumí řídit stát a neví, jak stát funguje. Možná už to ví, ale teď už mu to je houby platný, protože on ho nedokáže řídit. Babiš dokáže stát řídit a on takhle, on ví, že nebude ten stát řídit, ale ví taky, že bude muset dát dohromady státní správu, aby ten stát začal fungovat, protože jinak se mu to rozsype pod rukama sociálně. Když neudržíte stát ekonomicky, což se současné vládě rozhodně nedaří, tak musíte prostě vytvořit podmínky, tak se vám to rozsype sociálně. A vy musíte vytvořit podmínky, aby ty lidi žili v rozumném prostředí, aby se nám tady dobře žilo jako občanům. Aby jsme my důchodci brali aspoň nějaký rozumný důchody, a ne, že ty peníze se budou profrcávat tamhle v Německu a na německý burze a podobně. My jsme dneska výrobci elektřiny, vývozci, ale máme jednu z nejdražších energií vlastně v Evropě. To není žádná, to není vymyšlenost, to je realita. A přitom vlastně z těch zisků, z toho prodeje i nám zpátky, žije Německo do značné míry. Využívá ty peníze, zůstávají v Německu. Ano. Takže samozřejmě tohle si Němci nechtějí, nepustějí to z ruky.
Ale je potřeba to omezit. A říct jim, hele, tak dobře, žerete, ale nemlaskejte. Čili omezíme to nějak, najdeme nějakou cestu. Domluvíme se na kompromisu. A na tomhle, tohle bude zájem jak ODSky, která si potřebuje samozřejmě napravit reputaci a oni to vědí velmi dobře. A bude tam i zájem ANO, protože ANO zase si je vědomo toho, že ty ODSáci, spousta z nich mají svoje kontakty, mají určitý vliv a mají velmi dobré kontakty právě v prostředí, kde jsou peníze. Ovšem rozhodují peníze. A je to samozřejmě i otázka kontaktů zahraničních, protože Babiš bude pod obrovským tlakem jak Američanů, tak Britů, tak Němců. A on bude muset velmi dobře, on to dokázal, během té své vlády dokázal, že umí lavírovat. A pokud mu do toho nevstupuje někdo, nejmocnější muž v České republice, což málo kdo ví, kdo to je, ale můžeme si to tady potom otevřeně říct. Pokud do toho nevstupují prostřednictvím těchto lidí zahraniční vlivy zásadně, tak ta Česká republika se může trošičku vrátit zase aspoň zdánlivě do toho statutu nějakého státu rozumného a mít i třeba vlastní zahraniční politiku a mít i armádu, která by byla do jisté míry schopná na našem území něco bránit, chránit a zabránit některým věcem, který bezpečnostním, který já očekávám, že tady nastanou v relativně blízké budoucnosti. Čili bude muset i ten Babiš jít na kompromis. To není zrada. To je prostě logická úvaha a Babiš takhle uvažovat umí. A bude takhle uvažovat i Kuba, protože já se osobně domnívám, že Kuba půjde do té politiky celostátní. Protože pro spoustu ODSáků je symbolem. Pořád. Jo? Myslíte, to je staré původní ODS? Myslím té původní ODS. Protože tohle, co tady prezentuje Fiala, to není ODS. Ne. Konzervativní. To není ani neokonzervatismus. To je prostě levičáctví non plus ultra, co tady předvádí tato vláda. Se vším všudy. Je to tak, jak říkáte, pane inženýre. On se nám snažil tady asi 8krát dovolat jeden posluchač, tak jestli dovolíte... Upozornění. Váš. Já bych mu zavolal zpátky, protože tady nemáme žádný další dotazy. Samozřejmě to téma týkající se ODS, tak teď je pro spoustu lidí červený hadr nabíta. Tak mně se to nedaří spojit, nevadí. Já bych se vás rád zeptal, abych se vrátil k té svojí původní otázce. K tomu, co prohlásil J.D. Vance a k tomu vlastně k té ekonomické situaci poté, co by byla válka tedy ukončena, a byl by zvolen teoreticky nebo prakticky Donald Trump v USA. Nám by spadly vlastně i České republice ty ekonomické, řekněme, závazky vůči Ukrajině, protože jsme jí naslibovali tu obnovu a byly by tady určitě velký tlaky na to, aby jsme Ukrajině dávali další a další peníze. Konstelace politická tedy Trump a u nás Babiš, jak byste tyhle ty postupy potom viděl? Protože já osobně si myslím, že od nás by tam už těch peněz do té takzvané obnovy asi moc nešlo. Ale to je otázka. Jak to vidíte vy? Tak v první řadě to prohlášení bylo jasným varováním Evropské unie, aby neblbla. V tom smyslu, jak jsem o tom hovořil, prostě oni říkají, hele, je to váš problém. To znamená, jestliže pojedete dál v té podpoře, co jedete a půjdete na ruku těm Britům a
budete na tu Ukrajinu cpát další a další peníze. Je to čistě váš problém. Vy si ty peníze v mnoha ohledech už i půjčujete. Protože my, aby Česká republika aby mohla plnit svoje závazky, tak si bere si úvěry. Na Ukrajinu posíláme peníze, takzvaně z živýho do značné míry, ale vláda si bere úvěry na důchody. A bere si je u francouzských, německých a amerických bank, protože Česká banka neexistuje. My nemáme žádnou českou banku. Takže my se zadlužujeme a bez ohledu na to, jestli půjdou naše peníze na obnovu Ukrajiny nebo ne, tak budeme platit prostě. Budeme muset platit. Budeme zadlužený stejně jako ta Ukrajina. A pokud to dopadne tak, jak tady hlásají Pavlové a jiní fešáci, to znamená nějaké ukončení konfliktu a zakonzervování stavu, tak budeme platit jako mourovatý. Ale pokud tam dojde k dohodě, v tom smyslu, o kterém jsem mluvil, tak jsem ochoten se vsadit, že Rusko bude spoluinvestorem obnovy té Ukrajiny v tom stavu, tak jak se o ní mluvilo. Denacifikované, pouze s rozumnou armádou a neutrální. Pak bych věřil tomu, že to Rusko bude ochotno říct ano, budeme se podílet na znovu vybudování Ukrajiny, budeme tam investovat, my tam nebudeme platit prachy, ale budeme investovat do rozvoje dolů, na kterých budeme těžit uhlí, budeme investovat do úprav zemědělské půdy, na který se potom budou, nebo na obnovení toho zemědělského fondu rozbitého, na kterým se bude pěstovat obilí. A budeme samozřejmě investovat i do infrastruktury, to znamená do baráků, budeme investovat do obnovy toho bytového fondu, budeme investovat samozřejmě do dopravní infrastruktury a podobně. A tam vlastně, já nevím, kdo to dneska řekl, mám pocit, že to řekl dokonce Lipavský, protože on prohlásil, tuším, že pokud by se ta vize ruská realizovala, takže by se z Ukrajiny stalo druhý Bělorusko. To je fakt. Stalo by se z ní druhý Bělorusko, asi v tomhle smyslu, ale na druhou stranu neumírali by lidi a žili by celkem spokojeně. A mohli by žít, protože jde o lidi vždycky. Jo? Nejde o zájmy politiku, i když samozřejmě, jak se to prezentuje, ty zájmy jsou na prvním místě. Dneska tam jsou hlavně finanční zájmy, ani nepolitický. Takže ekonomický zájmy na ty Ukrajině, tam pořád hrajou tu obrovskou roli a ten prim. Ale v určitém momentě by ta Ukrajina prostě se mohla vrátit, ne úplně vrátit, ale začít jakoby znovu. Začít znova na jiný bázi, mimo ty vlivy, které ji vlastně vedly do ty katastrofy, ve které dneska je. Dobře. Máme tady další dotaz. Když Ukrajina prohraje, zanikne Evropská unie? Posluchačka z Moravy se ptá. Tak ono je to jedno, jestli Ukrajina prohraje nebo neprohraje. Ono je to otázka, co to znamená, že Ukrajina prohraje. Ukrajina, pokud se bude realizovat ta vize neutrální Ukrajiny a tak dále, tak Ukrajina vyhraje. Jo, nevyhraje jenom Rusko, ale vyhraje i Ukrajina, protože za prvé, jak už jsem říkal, lidi přestanou umírat a začne to tam fungovat. Teď tam nefunguje ten systém. Obrovská korupce, jak jsem říkal, je tam vlastně do značné míry bezvládí. Tam existuje taková trošku vojenská diktatura, když to vezmu do detailu. Jo. Tam diktujou ty vojenské úřady a lidé velmi úzce spojení s armádou a zpravodajskými službami diktují ten život těch lidí tam. Jo. Lidi mají strach se tam vrátit, to mluví samo o sobě. Jo. To mluví za sebe. Takže ta Ukrajina v podstatě nemůže prohrát. Může prohrát Evropa, může prohrát vlastně Západ v úvozovkách, což kdyby k tomuhle, pokud k tomuhle, k této situaci dojde, tak ten Západ formálně prohraje,
tu válku o Ukrajinu ve smyslu budeme tam mít základny, budete dělat, co budeme chtít, budete makat na našich fabrikách, budete těžit pro nás vaši rudu a budete nám ji prodávat za pár šušňů, jo, jenom za jídlo a v podstatě za odpadový zboží, který tam budeme vyvážet. Takže se otevře nový trh pro nás, budete dostávat takový platy, abyste jakž tak přežili, můžete si nabrat spoustu půjček a já nevím čeho všeho možného, jak jsme to viděli u nás. Mm-hmm. Takže tenhle ten styl vládnutí, ano, tam jsou dva styly vládnutí, buď jeden nebo druhý. To znamená výhra nebo prohra Ukrajiny. A teď je otázka, co znamená zánik Evropské unie. Evropská unie jako taková de facto zanikla v momentě, kdy byla zrušená smlouva o uhlí a oceli. A kdy byla podepsaná ta takzvaná Lisabonská smlouva, tak zanikla ta základní myšlenka, se kterou byla Evropská unie vytvořena, jako společenství nezávislých států, které vlastně koexistují na bázi obchodu, na bázi rovnoprávnosti a na bázi dobrých vztahů společných. A koordinace, samozřejmě. Koordinace, vzájemné koordinace politické, bezpečnostní a ekonomické. Tohle se nepodařilo uskutečnit. Evropská unie v tomhle smyslu nesplnila to, co jakoby slibovala, ale samozřejmě ona existuje jako formální nástroj tlaku na státy v Evropě. Je to svým způsobem prostředek Spojených států, ale stále více se tady uplatňuje ten vliv Británie, o kterém jsem mluvil. Jestliže mluvíme o zániku Evropské unie, ta ona zanikne, protože všechno dříve historicky, všechno dříve nebo později zanikne. Může zaniknout mnoha způsoby. Může zaniknout tím, že se na západě Evropy vytvoří islámský chalifát. To bude taky znamenat zánik Evropské unie. Ano. Protože ta snaha o převzetí samozřejmě politické moci z jejich strany, protože tam dojde k čistému převzetí vlastně politických a ekonomických a vlastně takových těch vládních nástrojů ze strany jako muslimů. Což může klidně nastat, protože může klidně nastat situace, že ta Evropská komise bude složená z muslimů. A Evropský parlament bude jenom koukat s otevřenou hubou. I tohle může nastat. Takže my vlastně jsme v situaci, kdy ano, víme, že Evropská unie zanikne. Otázka je, kdy. Může to trvat klidně 10, 20, 30 let. Ale dříve nebo později zanikne jako stejně, jako zaniklo historicky téměř cokoliv. Skončila i 30-letá válka a dokonce i 100-letá válka nebo 40-letá válka růží. Takže skončily války, skončilo kde co. Takže zanikne téměř jistě i Evropská unie. Otázka je, co to bude znamenat ekonomicky, jestli to bude poklidnej rozpad, tak jako se sice neústavně, ale bez větších otřesů a problémů rozdělilo třeba Česko a Slovensko, nebo Česká republika a Slovenská republika, se oddělili v určitém momentě, aby se zase jednou třeba v budoucnu znova spojili, anebo do nějakého třeba středoevropského bezpečnostního prostoru a ekonomického, anebo jestli to bude prostě krvavá věc, kdy tam dojde k občanským válkám a to úplně ta Evropská unie může zaniknout tak, že prostě zanikne, dojde ke totální likvidaci veškerých mocenských nástrojů, komunikace, diplomacie a ty státy se najednou ocitnou ve vzduchoprázdnu a dojde tam skutečně k likvidaci, třeba dojde k občanské válce v Bruselu, pardon, v Bruselu, v Belgii, tak to má celkem slušně nakročeno, stejně jako Francie, a dojde tam k občanské válce a zaniknou vůbec ty nástroje, nebude se mít Evropská unie ani kam přestěhovat. Takže prostě najednou nebudou přicházet příkazy v síti takzvaně. Jo? Dojde k dezintegraci celého systému.
Takže i takovýhle rozpad je možný. A nebo to bude pozvolný, taková ta degradace, kdy budeme upadat, budeme sice společností znalostí, ale budou se na nás dívat jako na skanzen hlupáků a lidí neschopných cokoliv udělat. Protože když se dneska podíváte do Číny, podíváte se na její externí prezentaci, co umí jejich drony, co umí jejich kosmonauti, na co se Čína chystá. Zdá se, že první člověk na Marsu bude Číňan. Čína se zřejmě vrátí na měsíc dřív než Američani, protože ona je schopná stavět ty kosmické lodi, které nemají problémy, jako mají dneska americké lodi kosmické problémy. Ano. Protože tam nejsou lidi, kteří by byli schopní, ty lidi, kteří byli schopní je navrhnout, dát si s tím tu práci, aniž by u toho čuměli do mobilu a na sociální stránky, ty mizej. Ale v Číně to tak není. Tam to funguje jinak. Takže je otázka, co vyhraje. A Evropská unie může zahynout na tomhle. Prostě stane se skanzenem a chudou oblastí, tak jako byla svého času právě třeba ta Čína. Ano. Takže my se staneme opravdu takovou tou oblastí zemí třetího světa. I No, tohle může nastat. může to nastát. Čili těch scénářů je hodně. Ta Evropská unie zanikne, ale ta válka, prohra Ukrajiny s tím nebude, zatím nemá momentálně nic společného. Pokud tedy nedojde skutečně k válce v Evropě. Ano. Tak. Já budu na tohle téma tedy hovořit zítra. Pane inženýre, nám vysílací čas dnes už vypršel. Tak i když já teda bych na vás měl další a další dotazy, protože například německý Bild před půl hodinou zveřejnil aktualizovanou zprávu. Já to teda ještě řeknu, kdy Vladimír Putin na zasedání Ruské bezpečnostní rady oznámil úpravu právě té ruské jaderné doktríny a prohlásil, že v budoucnu budou jaderné mocnosti, které podpoří útok jiné země na Rusko, považovány za agresory. A doslova řekl, chtěl bych vás upozornit ještě na něco. V aktualizované verzi dokumentu se navrhuje, aby agrese proti Rusku ze strany státu, který nemá jaderné zbraně, ale účastní se jí nebo ji podporuje stát, který má jaderné zbraně, byla považována za společný útok na Ruskou federaci. A k tomu je tady ještě dopsáno, že revidovaná verze podrobněji popisuje podmínky pro možné použití jaderných zbraní. A uvádí také, že jaderné zbraně by mohly být použity v případě masivního leteckého útoku letadly, řízenými střelami nebo bezpilotními letouny, což řekl i sám Vladimír Putin. Takže v podstatě to, co vy jste přesně tady říkal v tom vysílání, tak přesně to před půl hodinou napsal i německý, teda mainstreamový deník Bild. Takže to je jenom na závěr. Tak jsem rád, že i Bild potvrdil moje slova, ale samozřejmě to se dalo čekat, tahle úprava doktríny byla zcela jednoznačná a on v podstatě diplomaticky prohlásil Putin přesně to, co humpolácky a natvrdo řekl předtím Medvěděv. Když nás naštvete, dostanete přes držku. A bohužel, Ano. ale je to jasné varování Británii v tomhle případě, zcela jednoznačně. Dobře. Tak jo. Pane inženýre, moc krát vám děkuju za to, že jste si na nás dneska udělal čas a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi a s našimi posluchači rozloučit. A já doufám, že se zase brzy tady na Svobodném rádiu opět uslyšíme. Tak, to je. Děkuji a přeju všem posluchačům, kteří setrvali, krásný zbytek večera a dobrou noc. Jo, pane inženýre, mějte se hezky, dobrou noc a naslyšenou. Naslyšeno.
Tak, to byl pan inženýr Jaroslav Štefec a mně nezbývá, než se s vámi, vážení a milí posluchači, pro dnešek rozloučit a zítra v 19.00 se s vámi taktéž opět budu těšit na slyšenou.